Je to, dámy a pánové, já vás vítám u prvního oficiálního videa ze hry EA FC 25. Nová hra je tu a s ní přichází i naše nové kariéry, respektive některé staré kariéry v novém podání, tak jak je znáte. My se dneska hnedka v našem prvním videu podíváme na naši oblíbenou sérii, nebo respektive na vaši oblíbenou sérii, já ji moc rád nemám, Bankrot. Loňský Bankrot jsme hráli za Udine a byť to vypadlo, že na nejhorší Bankrot v historii, tak nakonec jsme dokázali s Udine nějakým zázračným způsobem vydržet v sérii A a Udine zachránit. Bylo to být přesnější na Brennera, ale to nevadí, hlavně, že Brenner postupuje dál. Přirává Frankovi, který ho vyraží a dává gól! Udine opět vede! 3-2! Letos, po tom, co jsme hráli Bankrot vlastně už v Německu, v Itálii, ve Španělsku, tak letos se poprvé s Bankrotem podíváme do Francie. Ve Francii je Bankrot asi nejreálnější variantou, je to vlastně poprvé, kdy přebíráme klub, který mu opravdu reálně bankrot hrozí. Je to vlastně už dob covidu, kdy během covidu celkově spousta klubů v Ligue 1 bojovala nějakým způsobem o udržení se nějaké finanční samostatnosti a tak nějak se jim to víceméně hodně těžce daří, ale jsou tady kluby, které jsou opravdu na hraně. A jeden z těch klubů, který je opravdu na úplné hraně, je Montpellier. My v naší sérii Bankrot hranu překročíme a Montpellier skutečně zkrachuje. Vy, co mi sledujete už dlouho, víte, jak Bankrot funguje, víte, jakým způsobem Bankrot je nastavený, takže já to projdu jenom velice rychle, protože myslím si, že vy, co to neznáte, tak to velice rychle pochopíte. Pokud se vám dnešní video bylo líbí, nezapomeňte dát like, taky pokud to neděláte, odbírejte můj kanál, míříme pomalinku na 5000 odběratelů, že budu moc rád za vaši podporu. Pokud se vám bude video líbit natolik, že byste tě chtěli podpořit i finančně, tak budu rád, pokud dáte, pokud si koupíte permanentku na můj kanál, stanete se členem a budete čerpat výhod kanálu, které toto členství nabízí. Samozřejmě budou přicházet i další série, takže koukejte i na ně, pokud se vám budou videa líbit. A my se pomalinku vrhneme do dnešního dílu, do prvního videa z EA FC 25. No a jak to tady celé z Montpellier bude? První, co si představíme, je pochopitelně trenér. Trenérem se stává René Girard. Jak vidíte tady sami článku, tak podle The Athletic je René Girard ten správný člověk s náležitým přístupem. Kouč, který sdílí vizi klubu do budoucna. Maxwell Kouč řekl, taková elegance. Darren Daughtry tomu dává ohýnky. A Jay Dean říká, fotbal nikdy nepřestane udivovat. Proč? René Girard, přátelé, má to svoji historii. René Girard je bývalý francouzský fotbalista, který hrál za Nîmes Olympique, Girondins de Bordeaux, Stade Lavalois. Dokonce nastoupil v 7 zápasech za francouzskou reprezentaci v letech 81 a 82. Co je ale mnohem zajímavější než jeho hráčská kariéra, je jeho trenerská kariéra. Proč Montpellier, které zbankrotovalo, přivolává zrovna jeho? Je to z toho důvodu, že bude pro ně brutálně levný, protože René Girard už je ve fotbalovém důchodu, už netrénuje. Takže vedení klubu se ho pokusilo oslovit a on teda nakonec tuto výzvu přijal. René Girard totiž, přátelé, dokázal v roce 2000, nebo v sezóně 2011-2012 vyhrát z Montpellier francouzskou Ligue 1, což bylo naprosto podivuhodné vítězství, něco jako když Leicester vyhrál prostě Premier League, protože to naprosto přerušilo dominanci klubu, jako jsou Paris Saint-Germain a další, Olympique Marseille, a z ničeho nic tam prostě vykoukl Montpellier na jeden jediný rok. Tady po tom úspěchu potom ještě trénoval Lille a další kluby, jako byl Nantes nebo Vidal Casablanca, ale už nikdy takovýhle úspěch nezopakoval. Byla to naprosto klíčová postava celého toho úspěchu Montpellier v sezóně 2011-2012. Co je podstatný? V té době vlastně Girard postavil strašně kompaktní tým, který byl silný v obraně a dokázal být strašně nebezpečný v útoku, to z toho důvodu, že tenkrát měl v útoku Oliviera Girouda. Takže něco podobného se pokusíme zrestartovat v Montpellier i my v letošním Bankrotu a já se na to, dámy a pánové, musím říct, strašně těším. Když se podíváte na základní sestavu Montpellier, tak si všimnete, že ona ta sestava vlastně není vůbec špatná. Vypadá velice solidně, je to kvalitativně srovnatelné nějakým způsobem s těmi trošičku lepšími týmy, nicméně některý ty hráči, který jsou až tak fenomenální, berou docela dost velký platy. A ve své podstatě tady ta sestava, tak jak je tady teď, tak žádný případ nezůstane. Bankrot je o tom, že musíme propustit všechny hráče, kteří berou více jak 10 000 euro. To je vždycky stanovené stejně ve všech sériích prakticky. A nicméně, co uděláme jako první, tak se pokusíme s těmi hráči nejdřív jednat, jestli budou ochotní tomu klubu pomoct tím, že sníží svoje platové nároky. Pokud ano, tak v takovém případě můžou v týmu zůstat, pokud ne, okamžitě je propouštíme.
Těch hráčů, kteří nesplní momentálně platové požadavky 10 000 euro, je strašně moc. Savanier bere 33 000, Ferry 23 000, Tamari 22 000, Nordin 21 000, Kazri 21 000, Adams 20. Prostě prakticky celá základní sestava až hluboko, hluboko, hluboko. I tady hráči s hodnocením 64 dokonce berou 10 000, 12, 12, 12, 12. Prakticky až tady Čenahy bere 10. To je první hráč, který splňuje platové požadavky klubu. To znamená reálně, pokud bychom měli zůstat s těmi hráči, tady mají 10 000, tak jenom zůstane 1, 2, 1 na hostování, 3, 4, 5, 6 hráčů. To není moc. Takže já se teď pokusím vyjednat s těmi hráči levnější smlouvy. Pokud to ale neklapne, tak všichni tyto hráči budou muset pryč a my budeme muset sehnat hráče levnější. Ovšem zatímco se nějakým způsobem Montpellier snaží vyjednávat o smlouvách svých stoučečních hráčů, tak jsou tady mladí fotbalisté, které si tady trenér Montpellier snaží vybrat, protože samozřejmě musí hledat nové hráče a proto Montpellier uspořádalo nějakým způsobem nábor juniorů a vyhledává, které hráče by mohl Montpellier pořídit do klubu, tak, aby byli nápomocní a byli schopni nějakým způsobem hrát. Takže probíhá velký nábor, odehrává se tady několik zápasů a je tady několik hráčů, kteří přišli se ucházet o místo v klubu a je pouze na Gerardovi, které z nich vybere a kolik jich bude. No a první, kdo se hlasitě hlásí o slovo, je hráč číslem 8. Tady ti mladíci Montpellier zatím prohrávali 1-0 se Štrasburkem z mladíčky Štrasburku a vypadalo to, že si nikdo z nich místo nezaslouží, nicméně se docela probrali. Co teda musí Žirár udělat jako první, je to, že musí sáhnout do juniorské akademie a vytáhnout prakticky všechno, co tam má, protože to budou hráči, kteří ho momentálně budou asi zachraňovat, plus pochopitelně bude muset zabrouzdat do trhu volných hráčů a pokusit se podepsat nějaké hráče, kteří budou mít to hodnocení nebo ten finanční status do těch 10 000 euro. Má tady nějaké zajímavé fotbalisty, kteří jako reálně asi budou schopni hrát. Jeden z nich je tady třeba López, který má hodnocení 61. Ten potenciál nemá nějak velký, ale aktuálně se řadí mezi ty lepší hráče, takže budeme muset vybírat zde a budeme se tady ještě do volných hráčů. Řekl bych to asi takhle. Zatím ještě nikdo nebyl ochoten souhlasit se snížením platu, takže ten tým se dost užuje a dost kvalitativně klesá. Opravdu bohužel nebo kvalitativně to vypadá dost příšerně a už nemáme ani dostatek hráčů na všechny pozice, takže pomalinku nabíráme juniorské talenty a jdeme se pár na trh volných hráčů a za chvilinku se podíváme, co bude mít Girard k dispozici na tuto sezonu bankrotu. Na trhu volných hráčů jsou zajímaví hráči, například Adrien Rabiot, ale vidíte sami, že 10 000 pro ně je neakceptovatelné a odmítá toto vyjednávání, odchází velice naštvaný, a tak toto je s další spoustou hráčů. První, kdo je tak jako na hraně, je Acevedo, mexický brankář, který bude zvažovat nabídku o hodnotě 10 000 euro, ale nechce se mu, bude si to muset promyslet. Je to náročné. Bohužel byla tady velká ambice podepsat Ivana Perišiče, který sice má sklidnocení 76, ale už je strašně starý. Nicméně ale ani on není ochoten klesnout na 10 000 a tady trenér už vidí, do čeho se to upsal, že tohle to bude opravdu velmi náročné. Jeden hráč za druhým ho odmítá a nechce mít z Montpellier nic společného v těchto platových podmínkách. Gerard je zoufalý. Gerardo Arteaga, další fotbalista, který se dostával na jednání z Montpellier, také odmítá trenéra Gerarda. A Gerard se tak postupně uvědomuje, že všichni ty hráči, které by tak nějak aspoň trošku chtěl, kteří mají hodnocení okolo 70, pro něj nebudou dostupní a bude muset tak jít s kvalitou opravdu hodně, hodně nízko. Už jsme u hráčů s hodnocením 70 na hraně a kterým je přes 30 let a ani například švédský stoper Helander není ochoten takovou tu smlouvu podepsat a Gerard už neví, co má dělat. Opět dochází jednání a opět si s hráčem neplácnul. Už to vypadá jako ohraná písnička a tohle nevypadá vůbec pro Gerarda dobře. Přátelé, už jsme u hráčů s hodnocením 68, střední defenzivní záložník Morel.
Ani ten nechce tuto nabídku přijmout. Jaký vidím už rozdíl v letošním IFC 25 proti předchozím hrám je to, že když nastavíte fakt striktní vyjednávání, tak i volní hráči nejsou schopni úplně jít pod své platové požadavky. Dřív to dokázali podepsat hráče klidně za 50% hodnoty. Dneska to nejde. Je to neuvěřitelné, ale 10 000 přijímá maďarský fotbalista Horvat, což je střední ofenzivní záložník a je to zázrak, ale Žira konečně podepisuje prvního hráče. Je to teda daleko za tím, co by sám chtěl, ale je to aspoň něco. Takže první příchod do Montpellier po tom, co se Montpellier dostalo do obrovských finančních problémů. Není to žádná hvězda, ale je to hráč, který nám snad pomůže zabojovat o to, abychom zvládli tu situaci. Žirard, vidíte, jak je nadšený, že konečně někoho podepsal. Já se mu akorát nedivím s tím, že už má za sebou asi dobrých přes 20 jednání a tohle je první hráč, který do Montpellier přichází. Bude to pro Montpellier těžká sezóna, těžká zkouška udržet se v Ligue 1 a Horvat bude stát hráčem, který tomu pomůže. Kristoffer Horvat. Celkové hodnocení toho transferu se za A logicky, ale hodnocení hráče 68. Máme tady další souhlas a ten vám asi udělá radost. Je to brankář, takže budeme mít konečně i brankaře. Jakub Markovič, tady ten český fotbalista, se upisuje Montpellier. A je to tady druhý příchod trenéra Girarda. Takže pomalinku už začíná Montpellier shánět hráče. Jsou to jeden hráč za druhým je jeden velký underdog. Nicméně, jinak to nepůjde. René Girard opět velká radost, že někoho podepsal. Přichází další hráč. Vidíte sami, že trenér je relativně spokojený s výkonností během fyzických zkoušek a testů, ale nebude to úplně vončit. Takže Markovič, český brankář, který bude chytat v nejvyšší francouzské soutěži. Vzhledem k tomu, že nás odmítají zkušení hráči, kteří mají hodnocení prostě, dejme tomu 66-68, a ani oni nejsou schopni být, jejich hodnota třeba není tak velká, nejsou ochotní prostě odklepnout ten plat 10 000 maximálně, tak opravdu Girard musí už zatahovat za všechny možné záchranné brzdy a musíme přizvat dokonce 17-letého fotbalistu, který je úplně upocený. Bar je tady další přestup, ale to už je hráč opravdu hodně slabý. To už je nějaký hodnocení 66, pokud se napletu, což je opravdu už hodně málo. Ewan Bar, což je Scott. Mám takový pocit. 64 dokonce. Hodnocení 64. Je to neuvěřitelné, ale je tady první fotbalista, který byl ochoten jít dolů se svým platem. Je to teda konkrétně z 11 000 na 10 a je to Minzarelli, který tady šel s tím platem o tisícovku níž a může tak zůstat v týmu. Máme tady ještě tady ty 1, 2, 3, 4 hráče, kteří ještě se kterými se ještě dá jednat o tom snížení platu, ale zbytek vidíte sami, že všichni poslali Žerarda k čertu, prostě Žerard má smůlu a všichni prostě radši odešli, že aby v tom klubu zůstali za méně peněz. Absolutní tragédie. Bylo by fajn, kdyby tady Chato náma podepsal, vy si v podstatě všichni tady ty, krom Gosa, ten mě asi úplně netrápí, tak tady ty první tři by byly fakt super, protože jinak nám nezůstal opravdu absolutně nikdo. Je to paráda, Chato odkývl 10 000, snížení platu o 3 000 euro, ale Chato ukazuje, že má charakter a zachráníme tak druhýho hráče Montpellier. Fuu. Je to tak, jak Chato, tak Minzarelli tady podepsali snížení platu na 10 000 a zůstávají v týmu. Fuha, tak ještě Fayad, ten taky je docela solidní. No a Bares, to už není taková hitparáda, ale ještě Fade by bylo super, kdyby se nám podařilo zlomit. Bomba! Takže máme tady tři hrdiny Montpellier, který byli ochotní klesnout se svým platem na 10 000 euro a účastnit se tak tady té mise bankrotu za Montpellier. To se mě výrazně ulevilo, protože aspoň někoho jsme dokázali udržet. Takže Chato, Fayad a Minzarelli, tři mušketýři, který odklepli snížení platu. No Gosso, ještě pojednáme a Barese, ale říkám, ty už nejsou zas tak pro nás zásadní. Takže ten tým aktuálně, ještě než nám dojdou další hráči z juniorky, protože ne všichni ještě můžou hrát, tak vypadá momentálně takhle, je to velká bída.
Rád by jsem poznamenal, když se na to teď podívám tak jako na první pohled, tak nemáme stopery a nemáme útočníky. Dokonce tady musí hrát Fajat na pozici stopera. Byť je to jako střední záložník, kdybych to udělal asi takhle. Nemáme další stopery. Máme tři brankaře, Markovič, Didzarevič a Novák. Hol, co se dá dělat. Potom tady máme stopery Nzigulu a Jojiče, teda ty můžu hrát na stoperovi, to je všechno. Krajní hráči Minsarele a Chato, to jsou teda dva hráči, kteří byli ochotní podepsat prodloužení smlouvy, což je super. Takže krajní hráče máme, byť tady ještě máme teda Kovačeviče s Kněževičem, který jsou ale hodně slabí. Ve středu teda máme Fajada s Barem, což je asi jako OK. Na kraji López a Isufu, tragédie, k ním tam ještě máme Mamu a Juriče, mladý hráče. No a vpředu Horváta s Gosem. To je všechno, přátelé, co máme. Teď budeme teda nějakým způsobem doufat, že najdeme nějaký talentovaný mladý fotbalisty, ale víceméně to, jak vidíte teď aktuálně ten tým, tak to je to, s čím můžeme aktuálně pracovat. Takže já ve scoutingu mladých hráčů budu hrát útočníky a stopery a postupně budu doufat, že nikoho ve Francii nalezneme. Jinak ten scouting můžeme právě pouze ve Francii, pouze v Montpellier můžeme hledat tady ty talenty, takže víc toho nenajdeme. Takže máme hotovo, víceméně máme poskládáno a můžeme se vrhnout do dnešního bankrotu a do prvních zápasů. No a pochopitelně, co zbývá, než připravit se na první zápas sezóny. Jak píše Sisfeld Atletik, všichni doufáme, všichni sníme začátek sezóny. Pojďme se zahrát všichni společně tímto sportem žijeme. Přátelé, jdeme se podívat na misi, která The Common Player čeká. Pojďme se pustit už teď reálně konečně do hraní a do nové sezony bankrotu. Montpellier čeká nelehký útok. K tomu, aby se Montpellier zachránilo, tak musí být nejhůře 16. ve své podstatě 17. a 18. celek soutěže, tak sestupuje napřímo do Ligue 2. 16. celek bude hrát baráž. To znamená, abychom měli jistotu, musíme být alespoň 15. Abychom, když tak ještě měli šanci v nějaký baráži, musíme být alespoň 16. Takže musíme se dostat přes dva, ideálně přes tři týmy. Vzhledem k tomu, co máme dispozici, to nebude ale vůbec jednoduchý. Navíc francouzská soutěž je nabitá, je tady spoustu těžkých soupeřů. Nedovedu si to představit. Nás čeká první zápas sezóny, který bude hrát se Štrasburkem. Hrajeme doma, no a hned potom okamžitě jedeme s tím týmem, který máme, do Parku Princu. Potěž pámbu. Co je ještě super, tak náš scout našel tady toho fotbalistu Leonarda Remiho, což je teda mladý talent, který už teď má hodnocení 61 a potenciál až 94. Navíc je mu 17, protože může rovnou už hrát, může rovnou do sestavy. Já celkově povýším, i když pravý obránce asi ne, co nejvíce těch juniorských hráčů, který jdou, protože potřebujeme stoper, třetí stoper, výborně. Je tady ten talent Remy, může tady například rovnou do sestavy, takže tady ten 17letý hráč tady může hrát s Fajádem. Je to defenzivní záložník, takže může hrát asi i na stoperovi ve své podstatě, čímž nám relativně dost pomůže a Bar s Fajádem můžou být takto tu. A Remy s Jodičem, což bude teda hodně mladá stoperská dvojice, 17 a 19 let, bude hrát spolu. No jinak, co se týče nějaké taktiky a formace, kterou budeme hrát, tak nastavil jsem tam na začátek, rozstavení 4-2-3-1, s tím, že budeme hrát na rychlé protiútoky, k tomu mám nastavené i ty pozice notových hráčů, což vidíte tady sami, jak jsem to tak nějak ponastavoval. Takže uvidíme, jak tohle to bude fungovat, zjistíme to až po čase, vždycky v bankrotu ten úvod je dost náročný a pak se to postupně zvedá. Uvidíme, na tom bude letošní bankrot, jdeme do prvního zápasu se Štrasburkem. Štrasburg bude dát formaci 3-4-2-1, měli bychom si dát pozor na několik hráčů, co tady vidět. Hodnocení 3,5 hvězdy, jinak hraje po křídlech nějakým způsobem, takže na to bychom si měli dávat pozor a naše obrana by na to měla být připravená. What a game we have in store for you today. The hype has been building all week and we're just René Girard, nový trenér fotbalistů Montpellier, kteří jsou odsouzení k sestupu. Všichni bookmakeri je totálně odsuzují k zániku. Tak uvidíme, jak se bude dařit. Bude to hodně, hodně náročný pro Montpellier. První zápas doma, fanoušci se těší, ale co je čekají, nevědí absolutně.
Chato vede tým jako kapitán týmu, který byl ochoten snížit své patové požadavky. Hnedka za ním brankář Markovič, Horvát, další hráč, který přišel do Montpellier. A Montpellier je letos tady největším outsiderem, největším kandidátem na sestup. Ale hráči se pokusí tomu jít, nebo příčit se osudu a budou doufat, že to dopadne lépe, než všichni očekávají. Tohle je opravdu úplný dítě taky. Takže se pohodlně usaďte, dámy a pánové. Nová hra, nový bankrot. A víte, jak to s bankrotem je? Je tu výkop, začíná bankrot, začíná první zápas FC 25, jinak zatím jsem úplně nastavoval nějaké různé formace a konkrétní taktiky, uvidíme až jak se bude hrát a podle toho pochopitelně to budeme přizpůsobovat, takže ty první zápasy bylo trošku obětování se tomu zjistit, jak to všechno funguje, navíc jsou to naše první zápasy v FC 25, takže uvidíme i tohle, tak se známíme s herním mechanismem. Hrajeme na legendární obtížnost a hrajeme i s funkcí ovlivňování větru. Hrajeme prostě ze vším a nastavení hry je na simulaci, že by to mělo být realističtější. Nicméně Montpellier v úvodních minutách na balonu hodně aktivní hráči. Si docela věří. Ještě by to chtěl, ale něco to vymyslet, nevadí. Balon zůstává hráčům Montpellieru. Vítr 14 km hodině a jde nám po směru na soupeřovou bránu. By nám mohlo teoreticky pomoci. Offside. Těsný, ale kolínko tam bylo. A je tady první šance soupeře, první střela na bránu, první gól a taky první neuzdaný gól z offsideu. Strasburg nás překonal, přešel, skóroval, Markovič byl pokořen, ale naštěstí to byl offside, ale teda taky nebyl nějak zásadní. Špička, boty, no tak to je offside, ale opravdu mikro. Teď je tady ale dobrý náběh. Škoda. No na to, že bychom měli hrát na protiútoky, jsme docela dost na balonu. Strasburg asi víceméně čeká, co předvedeme. Čekám na to i já. Tady je Issoufou. Udělal to ale relativně dobře. Tohle bude střela, která letí mimo. První střelecký pokus Montpellier v letošní sezóně. Zatím hrajeme skutečně dobře na balónu. A tohle je dobrý průnik, tady je Ngoso, který prochází. Stále prochází Ngoso. Ještě to vymyslel. První obrovská šance. Není to gól. Ale opět získáme míč a jdeme kupředu. Opravdu hrajeme velmi dobře zatím, jsem překvapený. Další útočné stažení, tohle bude centrová pna, taky že je. Nebyl ale úplně přesný, nicméně jsme stále na balonu. A bude z toho další centr, ano, je! Hlavička! A další skvělý zákrok Petroviče! Tak tohle byly dvě velké šance Montpellier, které neskončily bránkou, obrovská škoda. Ještě roh. Co z toho bude? Je tam zmatek v obraně Strasburku, ale Strasburg se osvobodil, nicméně zvládneme to. Zvládneme opět získat míč. A můžeme opět postupovat s jiným obraně Strasburku, což je teda naprostá fantazie. Tohle bylo dobře sehrané, tahle přihrávka už ne. Tak ten dlouhý tlak končí, 3-0 na střely, 73% řídí míče v posledních 15 minutách. Skvělý výkon. Krásně prochází Horvát, naše nová posila. Nakonec byl zastaven. Ono, co si budeme povídat, konkrétně třeba se Strasburkem by to nějaký ten bodík chtělo, protože pak nás čeká PS, že tam neočekávám body, spíš velký náklep. Dobře.
A nebude to, bude to auč, škoda. Dokonce z toho bude rohový kop pro Štrasburg, ale první půl hodinka a musím říct, že hrajeme velmi dobře. Pozor, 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 teď zmatky v defenzivě po rohovém kopu. Výborně Horvát, Horvát dopředu i dozadu skvělý, tady je López. Jí neprošel sobou jeden na jednoho. Ale ne, nezastavili jsme to, tak pozor na to. Bakva. Proti němu Remy. Nezastavil. Šance! A Markovičův první zákrok ve francouzské Ligue 1. Čeká ho těžký život Montpellier pravděpodobně. Nicméně teď si připsal zákrok a je tady docela zajímavá situace, ale Gosso je pomalý. Nemáme útočníky, to je velký problém, nemáme nikoho dopředu, my budeme potřebovat někoho, kdo bude schopen dát gól z toho mála, co mu připravíme. Tady je Bár, 17letý fotbalista, sotva jsme ho našli v akademii a už hraje. A jdeme kupředu. Tak nejdeme. Pozor na to, tu akci Štrasburku! Tyčka! Gól! Tak bohužel, tady to už brance skončilo. A je to 1-0 pro Štrasburk. Od tyče do tyče a do bránky. Byla to smůla, několikrát jsme ten balon málem měli. No a Markovič poprvé inkasuje. A tohle na bližší tyč jde malinko na jeho vrub, protože bližší tyč by se měl pohlídat. No a naše reakce je okamžitým útokem, tady jen Gosso, který vypálí, z toho zblokovaná rána, ale bude z toho ještě ve 45. minutě roh. Jdeme na to. Musíme to kopnout dobře. Být klidně nižší a razantnější roh. Do toho záběhu je to lavička! Škoda, už se nám blíží konec poločasu, tohle je potřeba vyhrát. A ještě jít do jedné akce, tady je Minsarelli, který prochází a prošel dost daleko, takže by mohl jít klidně dál. Byl faulovaný! A z tohle by měl být další roh, ano. Gosso už je úplně hotový, to je docela blbý na to, že je to jediný útočník, který ho máme. Tady ještě nutá branka Sahiho, která nás bohužel poslala do toho ztrátého výsledku, ale máme tady ještě jeden roh. Mincerl je zraněný, super, to potřebujeme, no. Ještě jeden roh. Nic z toho, ještě tomu zkusíme zahrát, ne, rozhodčí to pískne. Doufám, že Mincerli mu se nestalo nic zásadního, bohužel prohráváme po prvním poločase, po výborném prvním poločase. Že Štrasburg je 1-0. Teď dlouhý balón, hodně dlouhý balón, který těsně Gosso nestihne. To byla odvážná přihrávka. Teď se samozřejmě začne ukazovat i v druhém poločase, jak jsme na tom fyzicky. I hráči, kteří budou na tom hodně špatně, budou odcházet. Do toho Mincera ale vypadá to, že zatím ještě to zraní rozhýbal, ale něco tam bude. Uvidíme, jestli to bude stačit. Teď je tady ale další šance Strasburku, výborně. Pozor, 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 pozor! Je to několikanásobný průchod! Další přidávka, tohle pěkná akce a je to Markovič, který to chytá. Máme teď problém, teď máme velké problémy, teď Strasburg zatlačil. Chceme to přerušit už nějak, no, výborně. Chtěl jsem jít do rychlého breaku, ale ta možnost tady úplně nebyla, nebyla tam na to podpora. Bár je faulovaný, tohle musí být za kartu. Jednoznačný faul, Mincerali zraněný, ale ještě budu se chvilku vydržet, než tam pošlu hráče s nocením 55 Kniževiče. Teď tady je zajímavá akce, Gosso neprošel, Gosso neprochází těch soubojích jeden na jedno, což je naprosto špatné, potřeba, aby ty souboje dokázal vyhrát. Horvát výborně, Horvát to udělal fantasticky, Horvát stále na balonu, přidává do stranu na Lopéze, López vrací Horvátovi. Nemáme tam podporu, tady je zraněný. Ne, Gosso to vepředu prostě nedává, ale bude muset, je na to opravdu úplně sám, je jediný útočník, kterého máme. Budeme muset někoho najít prostě.
a bude muset být lepší. A my budeme muset asi už vytáhnout více tu hru z té zabezpečené obrany, protože potřebujeme asi už více hráčů vepředu. Dobře. Získali jsme míč. A postupujeme kupředu. A docela úspěšně zatím. Ngoso si nabíhá. Tohle je šance! A další zákrok! To se není pravda! Musíme střídat. První střídání, které tam posíláme. Bude z toho teda ještě rohový kop. Tady teda střídání, které jsme vytvořili. No nic no, tak roh číslo 3 nebo 4 už. Lavička! Ale bude z toho ještě... Takovou budeme začít asi presovat. Protože už se čas krátí a stále prohráme 1-0. Výborně, získaný balón. A jdeme kupředu. Pomalu, ale jistě jdeme kupředu. Ne, to mělo být Nangosa. Ta obrana teče, tohle je problém, tohle je obrovský problém. Golman trošku, Markovič vybil a vrací se zpátky a je to 2-0. Jajajaj. Tak tohle je špatné. Tam propadl naši stopeři úplně. A jestli další gol v naší síti. Markovič viděl, že nemá smysl vybíhat, tak se chtěl vrátit zpátky. Ale už to nestihla a po druhé kapituluje. No, přepínáme herní formaci na aktivnější. Budeme presovat. Budeme muset, protože... Ale ne. Do času už je málo a dva góly asi nedáme, ale... Oh shit. Zase na druhou stranu je potřeba říct, že ty šance jsme na ty góly měli a tohle je třetí branka v síti Markoviča. Co na to sype? Otázka je, jestli má smysl to hrotit a tlačit na to, když už tady ten zápas je ztracený. To je nás krásně vymotal. Je to škoda, protože v tomhle zápase jsme na to jednoznačně měli. Nebylo to, že by náš Strasburg přejel, rozhodně ne, v první počas jsme byli dokonce jednoznačně lepším týmem. Ale bohužel no, bankrot opět ukazuje svoji sílu a to v čem spočívá. Ale jestli to 13 se Strasburkem, tak se docela bojím, až pojedem do Parku Princů. Tohle byla dobrá předávka, která neprošla. Opět nám tam prochází hráči Strasburku úplně jednoduše. Míchají nás a Markovič chytá. Markovič ale jinak výkonnic, možná to porovnám s jeho konkurentem na druhé straně, který Strasburg hodně podržel, tak Markovič nás nějak nepodržel. Bude se muset zlepšit Markovič, bude to na něm taky hodně stát. No a tak teď to bude, tak teď nás podržel. Tenhle odkop se ale vůbec nepovedl a Strasburg dál tlačí. Získáváme balón a jdeme do protiútoku. Ježiši Kriste. No tak první poločas v pohodě, dokud byla síla, teď jak síla dochází, tak už to začíná být velký špatný. Další průchod. Naštěstí to sehnali hráči Strasburku s tou kombinací, ale stejně se tomu či dostávají ještě. Ne! Obrovská minela a je to 4-0. Tak teď už se ta kvalita projevuje a zápas, který jsme byli podle mě lepší, dopadá absolutně tragicky 4-0. Bankrot is back. No tak tohle to, co mělo být za zpracování, to jsem nepochopil. Vy jste byl náš kapitán, náš nejlepší hráč. Markovič, který si nemohl dělat absolutně nic. Ale to je tady šance pro nás, Montpellier, gól!
92. minuta a je z toho naše první banka v branka v bankrotu. Je to Lopez, který prošel, alespoň taková slabá útěcha, zasloužený gól, čestná branka, která by nás mohla pozbudit do budoucích zápasů, že alespoň něco, sice je to dost málo, ale je z toho aspoň gól. A je z toho zároveň i konec utkání. Takže premiéra trenéra Girarda z Montpellier, kterým vyhrál titul v letech 2011-2012, končí porážkou, kdy nám Mois Sahy dal 4 branky. Měli jsme ho snad hned na začátku. Přitom, jak vidíte sami, tak na střeli jsme vyhráli 8-8 to bylo na střeli, pardon. Očekávané goly 2,5-3, to znamená, že jsme opravdu nevyužili ty naše šance. Strasburg využil to, co dostal a díky tomu vyhrál. Bohužel, to škoda, protože ten zápas jinak obecně byl vyrovnaný. Statisticky vidíte sami, že jsme pokrývali střed hřiště z velké části, ale jsme víceméně všude. Ale bohužel soupeř využil to málo, co měl a dal z toho 4 góly. Co nás zajímá, je Mincerlov zdravotní stav. Na jak dlouho je Mincerlov mimo hru? To nám tady to neukáže, nám to ukáže, že mimo hru a to zranění asi bude vážnější. No když se máme do tabulky, tak jsme na 17. místě, ten jeden gól nás naštěstí poslal před Le Havre, který prohrál 4-0, takže alespoň jsme poslední po prvním zápase, to je docela fajn a nemáme skóre minus 1000. Uvidíme v dalším zápase s Paris Saint-Germain, ale bohužel teda nevidím tady nikde, na jak dlouho je Mincerle zraněný. Nicméně budeme muset nahradit tady, budeme muset tady hrát Kniževič. Co teda ale vidím po prvním zápase? Vidím to, že výborný a takový stěžení hráč bude Horvát. Goso bude muset být lepší. Měl 4 velké šance, nedal ani jeden gól a to se bude muset zlepšit. No, každopádně, jo, López ho dal. López dával branku, tady ten chilský fotbalista. Takže my teď budeme muset hledat ještě nějakého útočníka, pochopitelně, protože tohle je opravdu velký špatný. A uvidíme teda, jestli někoho vyhledáme, ale taky jde o to, aby splnilo naše platové požadavky. Jinak už jsem se konečně dostal do zpráv, přátelé, a Mincerelli je mimo na 3 měsíce. Naštěstí se mi podařilo uzavřít smlouvu s volným hráčem Quaisonem, což je švédský útočník. Takže problém útočníků částečně vyřešen, je to útočník z útočník 66, znamená, měl by být o něco lepší. Takže ještě na závěr tohoto dnešního prvního dílu Bankor, co se nám podařilo sehnat útočníka, není to žádná hitparáda, ale je to lepší než nic. Fuf. Bylo to teda těsné to vyjednávání, nakonec to tak klaplo. Celou dobu chtěl 12 000, ale nakonec jsme ho dokázali na těch 10 000 dostat. Já si myslím, že on je ke konci přestupový období spíš rád, že našel nějaký angažmá. A přichází tady do Montpellier a budou se od ní očekávat góly. Jestli je dá, se dozvíme v příštím díle, přátelé, pokud se vám video líbilo, zapomeňte dát like, odběr mého kanálu, pište komentáře, pojďte si oznámení, kupujte permanentky, hlavně si mějte skvěle a já se nás budu těšit u dalšího dílu Bankrotu. Mějte se fajn, hezký den, ahoj.